moje jméno je Keman a já vás tu vidím s Hačikem. Ještě to splet. Nevadí. A když vidíte, jsme za svoje jiný pohledy, protože... Oni tady padají zbraně. Fakt? Já jsem si dal takový divný čerpek. Oni tady padají zbraně z toho. Jo, já vím, ty jsi si dal toho, ty jsi byl na Counter-Strike, ne? Ne, ale ty nenatáčíš, viď? Takže já jsem za Hačika, on je za Kebada, nebo... No a říkej mi, Kemane, já ti budu říkat Hačiko, taky. Ne, já jsem Kebada... Aha, ty máš jiný textopek. Já se pane vesničane, super. Kamo, kdybys viděla, jak tohle textopeku vypadá, to vesničan. Jak? Takže teda by si to potom vyměnili, že Hačko má málo FPS. Ne proto, prostě je to takový speciálek jako. Viď? Aha. Já jsem za Hačika, on je za Kemana. Vlastně. A tohle bude na jeho kanále i na mojem. To je takový speciál. Takový něco. A proč to děláš, Ježíš, Edo? Když já nevím. Ale jsme byli opatrní, víš? Aha, tak dělej to dál. Jo, že za chvilku musíš vystvědat. Jo, já mám strašně málo boku. Jo, počkej, ty si tady dal zlé boky, tak mám 5. Mám. A teď si zobil obě dvě strany, ne, jenom. Máš tohle asi... Hej, co tu děláš? Ty to děláš zle, já jsem ti řekl, že to máš dělat takhle, že obě dvě strany si vem. No. Ach jo, s tebou je to těžký. A ještě DVD? No. Uhni. Uhni. Já se tak necítím, když jsem za Kebada. Jak? Jako já se cítím tak, že... Prostě tak jinak, že jsem za jiný jméno. To mi přijde takový jiný, tobě? Ani moc ne. By kumpačem, jo? Kumpač je taky celkem silná zbraň. Jo, to jak? Kvůli cheater? O to doma dělá přes spoty, viď? To je cheat? Koukejte, on je doma cheater. O to dělá se zvuky. Kamo je 12 FPS. A já jsem spadl nějak. Ježiš, já nechci s ním hrát. Štyři. Já ho nesnáším, toho debila. Dětka. Jinak, kdybyste si nemohli zvyknout, a tak takovýchhle videí bude na našich kanálech hodně. Kamo, on se nedá bouchat. Počkej, já si to zkusím trošku napravit. Takhle. Jo, teď se mi to nelaguje. Ježišmarja. 21 FPS mám. Jak mě mohu dát? Ani já nevím. Já za ním jdu. To byl ten Daneček. Kamo, on mi dá na 2 rády. Kamo, víš, jak on mě rychle dal? Strašně. Nevím jak. Jabko to vypadá úplně takový ústa. No, já mám tak štepek, víš, já mám takovej... Ty dáš. Ne, to je ten Daniček, ten, čo nás dal na 2 rády s rukou. Ty... Peko. Nevadí, no. Už natáčíme 4 minuty. Tak stopneme to, když to bude 10 minut, alebo 12. Oh my god. Čo?
Že baba pozdravuje. Jaju. Ani za tvoj dvere nevie. Kámo, nevadí, když zničím postel? Nevadí. Ja som im zničil postel. Já vím, Hačko. No, vidíš? Vidíte, aké som dobrý. A to som ja Keman, jej? Čakaj, Hačko. Veď hrúza. Jak si mohl dát na jednu ránu? No to byl ten Morinč. On mi dal na jednu ránu, ten Morinč. Ten oranžový, No, ten Morinč. Kámo, k nám si staví cestu. Zas faily. Kámo, ale on nám zničí postel. To nesmie. Ne! Kámo, nám zničí postel. Fakt. A proč každý furt delí jenom někdo na nás? A jinak, abyste věděli, tak tohle video děláme už po 7, jo. Takže... Lebo každý šel na nás, furt každý někdo. A nechápu, co je to za den. Kámo, koukej, on je úplně otočený a on na mě no. On do mě bouchnul a mě spatřil Minecraft, chápeš to? Takže udělá to bude asi konec, natáčali jsme 6 minut. Alebo dáme ještě jednu arenu. No ale zkusíme to asi ukončit. Ne. Tak příště bych udělal. Ne, já bych to ještě chvílku. Klidně. Já bych 13 minut. Ještě. Tak jo. Jo, takže ještě 13 minut bude dlhé video, lebo ako kdyby... Já moc nemám rád krátké videa. Já když je většinou krátké video, já to možná i někdy vypnu. Ty? No. Já taky trochu. Tak skoč do portálu, jo? Ne, Yellow. Zas nejme spolu, takže to asi ukončíme lidi, lebo... Alo, tak... Kamu daj Buvelief, jo, Buvelief. Kamu daj Buvelief, jo? Ano. Ale já můžu být hociaký dlouho video, já jsem si to nastavil, takže já můžu být i 12 minutový, 7. Tady, Kemane. Pojď, Hačiko. Ano, čau. Já jsem tam na Buvelief. No, tady, já taky. Tady. Nemůžeš se odpojit. No. Tak se připoj ještě rychle, to stihneš. No. Ne, nestih, jsem jiný. Ale však daj lobby, Ježišmaria. Aha. Jo. Jo, jináč. Promiňte lidi, že takovýhle faily, ale... Čo to mám takový, že se mi to se... Ale ježiš. No a teraz screen on. Fuck, fancy. Ježišimaria. Jo, tak si? Ano, jsem tam. No. Jo, a pojď Do portálu. Ne, do portálu. Ježiši. Takže asi tohle bude konec. Daj Yellow, ne. Blue. Ach jo. Tak budeme hrát proti sobě, lebo to se nedá. Ale byl jsem u Yellow. A já ne. A jako ty můžeš se tak dneska připojit? To není možné s tebou, Hačiko. Ježiš, já nemám ani jeden bonus. No tak jeden. Kamu, koľko máš bonusů, Hačiko? Bo já nemám ani jeden, počúvaj. Nás tady nikdo nezbírá. Počúvaj, u nás tady zbierali jak z pekla. Takže to bude trošku, ale bude to väčšia zabava, ne? Keď sme proti sobe. No,
je pravda. No, a možná více lajků. Každý like potěší, to nezabudnete. Každý like potěší a čo nejvíc odběrů, tím delší videa. Ach jo. Já jsem jiný inteligent. Kámo, pak keď ti pošlu to video, se koukaj, jo. Co jsem udělal. Je prostě, že někdo tam někdo mě podkopal a já jsem do té díry skočil. Já jsem jiný inteligent. Je on ten inteligent. No, tak já jsem nemal skákat. A poslouchej, já ho podkopu, nevadí? No, vidíš. Nepodkopal jsem ho. Pojď. Kamo, vaši na nás útočí, či červený teda. Pojď do něho. Jak mě mohl kůň zhodit? Kamo, víš co? Ako chápeš, že on mě zhodil, no mě zhodil úplně, on má knockback na té tyčce. No, tam je knockback. No jenže on má strašně velký, na kumpači teda. Kámo, ona znova je rozdrtí s kumpačem, chápeš? On nás tady drtí, on nás tady furt dává dole. Kumpačem do něho. Kámo, chápeš, on nám zničí postel. Len tak s kumpačem. To je možný. Jo, tak jsme ho zhodili. Žítva. Aha, vlastně oni mě zabijou. Jo, gold, vypadni ty klávo. Ne, jsem mrtvej. Kam já radši utíkám, jo. Pozbůrám cestu. Kámo, vy jste červený? Ne, my jsme yellow. Vy jste 2, my jsme 4. To máte jinou nevýhodu. No teda výhodu. Kámo, jdeš nám pomoct do středu? Aha, klidně. Ale oni mě zabijou. Ježišmarja, víš kolik já jsem zemřel, nebuď takový slab. Ale ty nemůžeš být... Ale ty jsi green? No? Čo Já hovoríš? myslel, že jsi celou dobu u těch modrých. Aha. Kamo, a víš co, chápeš, jako mě už 4krát zabili. Či kolko? Vy slabové, však chodte vy do středu, ne? Já už tam jdu. Kámo, já jdu na červený úplně s rukou. Čistou. Tím zničím postel, ne? Kámo, pokud jsem zničil postel, já jsem gangster. Kámo, já jsem zničil postel, chápeš to rukou? Ale my už hrajeme modrý. Ještě modrý. Kámo, koukej se. Do chatu, jo? A ten mi někdo musí písat, když nahlávám. Bro! Shit! Holy fuck. Ježišmarja. Pohni! Kámo, zabil si vůbec ty někoho, já jsem rozbil postel a ty jsi se nepomohl. Počkej, vy jste žlutý No? a vy nemáte ani cestu do středu. No právě, proto jsem si šel pro bloky. Kámo, už nahráváme 14 minut. To bude moje nejdelší video, nevím, jako to bude. Ty vole, držím shift. Já držím shift. Tak já vám to dostávám. Já se bojím, že mě zabijou na tom středu. Takže tohle by mohlo být konec, ne? No mohu. Kámo, já už jsem zničil postel. Co jsi udělal ty dokopy? Řekni. Nevím.
Já už to vidím, jak za stovik hejtu bude. Že nevíš, kde mě schodil. Vím. Můj problém. To nevadí. Zase mi někdo písal. Hej, Hačíku! Toňo! Toňo! Ne, jo. Prosím, Sebiku, nech mě. Prosím, ať moje hodný. On vás zabil? Ne, já sám žijem, jako jediný teda jako. No už ne, už mě zabil modlej. Nevím jako ty, ale já tohle video asi na YouTube nedám. Prosím. Nevadí. Ty to dej na YouTube, jo? Dobré. Já to nedám. A zkusíš mi to něco se stříhat? Jenom jednu věc bych poprosil. Jo, takže čauko lidi, já doufám, že se vám video líbilo. Nezabudněte dát můj. A mějte se. Takže čus. Čus.